Nikolas Monserat, Kruté moře, část 17. Další zážitek patřil Lokartovi a byla to chvíle popáleného muže. Lokart se normálně to sešníky příliš nezabýval. Ošetřovatel Krauter dokázal svůj talent i znalosti a když neměli tolik případů, že by na něj jeden ošetřovatel nestačil, nechal ho Lockhart pracovat samotného. Jenomže tak špatný rok postupoval, bývalo někdy raněných a vyčerpaných, kteří vyžadovali okamžitou pomoc daleko víc. Právě při jedné z takových příležitostí, když jim noc odevzdala téměř 40 zachráněných ze dvou lodí, osl se Lokar znovu ve staré roli lodního lékaře malé, dvojkajotové. Oddělení bylo už přeplněno. Práce, které se měl zhostit, čekala jako za starých dnů na zvýšené přijídi. Když kročil do předspaného a nuzně osvětleného prostoru, necítil zdaleka tak primitivní odpor jako před dvěma lety, když bylo všechno nové a znepokojující. Nic se však nezměnilo na zasmušilém obraze nic neubilo na surovosti, pohnutá a odpuzující atmosféra zůstávala. Zase tu byly řady trosečníků, promočených na kůži, špinavých, roztřesených. Stejný pach oleje a mořské vody. Jako dřív na jedné tváři úleva a na jiné brázdy věrité prožitým děsem. Zase tu našel námořníky popíjející čaj anebo zvracející že se jim žaludek nepřetrhal. A ty, kteří vypravovali své zážitky každému, kdo byl ochoten je vyslechnout. Námořníky, kteří potřebovali pomoc, vyřídil Krauter do jednoho kouta. A tady se Lokard zase setkal se stejným obrazem. Zranění muži, vyčerpaní muži, muži trpící bolestí a smrtelným strachem muži k nevíře zbědovaní, ale doufající, že budou žít. Přešel prostorem a zastavil se u námořníka, kterého jemně přidržovali dva kamarádi. Vypadalo neuvěřitelně, že je ještě přivědomí, že je stále ještě schopen oznamovat svou agónii. Právem už měl být mrtev a ne sténat, kašlat, jako by si chtěl něco vyrvat s prsou. Od krku až po pás měl hluboké a kruté popáleniny prvého stupně. Celý obnažený povrch byl strhán a spečen, jako by ho zachvátil rožen a přestal se otáčet. Tomu odpovídal i nepopsatelně ohavný kuchyňský pach. Zřejmě od první chvíle, kdy mu na živé maso přišla slaná mořská voda, ztratil schopnost vnímat. Nakoupil výšlech z plamence, řekl jeden z mužů, kteří ho drželi. Když to schytnul olej, můžete mu pomoci? Pomoct, pomyslel si Lokard. Přál bych si, abych mu mohl pomoci rovnou do rakve. Donutil se schýbnout a pohlednout zblízka na ten zdroj děsu. Nad seškvařeným a rozrvaným masem Námořníku v obličeji zbavený řas, obočí a vlasu nad čelem, vyhlížel bezvýrazně a pošetile. Oči však měly svůj výraz. Hleděli živě, bolestně a překvapeně. Kdyby mohl sehnout hlavu a podívat se na svou hruď, pomyslel si Lokard, přestal by si dělat starosti a požádal rovnou o pistoli. Lokart se obrátil a zavolal na Krautera. Co máte na popáleniny? Krauter se začal přehrabovat ve své brašně první pomoci. Tady, pane, řekl něco a podal něco řetězu. Tucet ochotných rukou přehrálo věc Lokartovi, jako by šlo o elixír života. Zatím to však byla jen malá tuba masti, asi jako pasta na zuby. Na tu byl obrázek usmívajícího se dítěte a nápis Utišující prostředek na popálení. Používej střídmě. Používej střídmě, pomyslel si Lokard. Kdybych s tím nakládal jako s platinovým prachem, stejně bych toho potřeboval nejméně dvě tuny. Podřel trubičku v ruce a opět pohlédl na zachráněného. Jeden z mužů, kteří ho drželi, mu říkal – Máš tu doktora, dá tě do pořádku. A neorámované oči se zvolna přesuny na Lokartovu tvář, jako by byl Lokart sám mesiáš. Uchopil komáč vaty, vymáčkl na ní trochu masti, polku hlubokou nechutí a začal z polehonka poklepávat popálený hrudník. Je to utišující mas, řekl, ještě než začal přirozeně, že začne křičet, pomyslel si Lokard a obrnil si sluch. Starosvětské barvotisky vždycky ukazovaly křičícího muže, kterého operuje ranhojič lazebník a kolem přátelé trpícího, jak mu podávají konskou dávku rumu a nebo na něho míří paličkou, aby ho omráčili. Nehorší bylo, že námořník dosud tak intenzivně žil – Zatímco ho Lokard potíral s mateřskou něžností a spálené maso vrstvu po odstraňoval, raněný se napínal a svíjel v oběti kamarádů. Druhá nesná zpramenila z toho, že při největší opatrnosti obnažená tkáň s každým dotykem vaty odpadávala. Lokard si uvědomil, že kruh námořníků, kteří ho sledují, stichl. Spíš cítil, než viděl jejich tváře, stažené soucitem a nevolností. Jak dlouho to může takhle pokračovat, pomyslel si, když zahlédl, že na jednom místě obnažil holé žebro, které svítilo nevídanou čistotou a tvrdostí. Tohle přece není k ničemu, napadlo ho znovu, když muž konečně omdlel a oba námořníci, který ho drželi, zvedli klokartovi tázavý a nevěřící pohled. Masti už měl zbyteček a krvavý hrudník na něho zíral jako základy nějaké zubožené ruiny. Umři, říká si v duchu a vytíral další místo, kde se objevila nová vrsta šlach. Tak zřetelná jako profesorův diagram. Prosím tě, vzdej se a umři. Nemůžu tohle přece dělat dál a nemůžu toho nechat, dokud si naživu, myslel si. Krauter klečel vedle karta. Bude to k něčemu, pane? zeptal se a Lokár zavrtel hlavou. Dělám divy, pomyslel si, ale nic to není platné. A potom zase, umři, prosím tě, umři, hraju si to na blázna a ty zrovna tak. Nikdy už nebudeš k ničemu. Vystrojíme ti krásný pohřeb, hezky stanou od lidí. Pak na chviličku námořník otevřel oči a pohlédl na no lokarta tak otřesně, jako by mu četl myšlenky a uvědomil si, že se ho nedotýká přítel, ale zrádce. Ucykl a spáleným masem zalomcovalo trávé spazma. Pomalu, Joku, řekl jeden z jeho kamarádů. A umři, pomyslel si Lokard na novo. Vymačkal zbytek tuby a doskl se mastí rameního svalu. Umři, udělej nám tu službu, umři, Nahlas však opakoval s nezměrnou pošetilostí. Je to utišující mast. Ale jako jakoby formulovali slova teď zemři. Nebuď tvrdohlavý. Nikdo tě nechce. Ty by ses taky nechtěl, kdyby se viděl. Prosím tě, už umři. Po chvíli poslušně, ale příliš pozdě námořník skonal. Potkala je i chvíle kostlivcům. Došlo k ní, když kompes Rose měla naspěch na sklonku jednoho letního odpoledne. Opozdila se tehdy o celý půl den hledáním letounu, který se údajně zřítil daleko na jich od konvoje. Letadlo nenalezli a stopy po něm také ne. Připojte se neprodleně ke konvoji, zatelegrafovala Vajprůz a kompes Rose se snažila urazit vzdálenost, než padne noc. Moře bylo hladké jako sklo, obloha bledá a dokonale modrá. Mužstvo se většinou sléko do půlí těla a těšilo se na palubě z posledních hodin slunečního svitu. Pravý čas na sladké nic nedělání, na loudavou projíždku. Věčná škoda někam sehnát. Ještě víc litovali, když operátor radaru zjistil podezřelý kontakt na pár mil mimo kurz a museli se odchýlit, aby zjistili, o co to vlastně jde. O zvuk je nepatrný, řekl operátor omluvě. Trochu rozmazaný. Nevadí, raději se na to mrkneme, řekl Erickson Morelovi, který ho zavolal na můstek. Už klíbl se. Malý a rozmazaný. Říká vám to něco? Morelovi to připomínala jednoho prcka, který se po řádném flámu v Regent Street popral, ale nechal si ten nápad pro sebe a řekl, mohl by to být vrak, pane kapitáne. A nebo taky právě vynořená ponorka. Jo, a nebo taky morské prase, řekl Erikson. I když byl nevyspalý, zdálo se, že má lepší náladu nežli obvykle. A nebo chumáč chaluch, po kterém tancují písečné blechy. Romská věc, nechtěl jsem sráze čas. Jak se ukázalo, nebylo moc času zapotřebí. Kompes Rose urazila vzdálenost velmi rychle a co nalezli, už je nezdrželo. Byl to Wales, nejlepší pár očí na lodi kdo první uviděl skvrnky na hladině. Tečky, které postupně rostly, až se konečně asi míly od nich, proměnily v hlavy a ramena. Meandr provoucích mužů. Bože můj, trosečníci, vykřikl Erikson. To bych rád věděl, jak dlouho jsou v tom. Brzy se to měli dozvědět. Kompes Rose jako světrem o závod, a posádka se zvědavě tísila kolem zábradlí. Eriksonovi bleskla hlavou vzpomínka na jinou příležitost, kdy pospíchali za námořníky ve vodě, jen aby je vlastní rukou zahubili. Tentokrát se to nestane, pomyslel si ještě, když snížil rychlost. Teď může všechno napravit. Zbytečné přece vřetí. Už ho udivilo, že nikdo z nich nevolá jako obvykle. Divné mu připadalo, že se ani nepokusili doplavat krátkou vzdálenost ke Compass Rose, překlenout propast mezi životem a smrtí. Pak už Erikson v dalekolu spatřil, že se žádná propast neuzavře. Záchranné vesty totiž držely vysoko nad hladinou a zpříjma jen kostnaté příznaky. Přízraky to byly. Už řadu dní a nocí houpalo moře kostlivce jako když se sejdou na zastávce autobusu, který odjel 20 let předtím. Plavila skupinka devíti lidí v rozestupu čtyř pěti jardů. Tu a tam dvojice těsně u sebe, jako by v obětí. Kompesrou zakroužila a vzdutá odrazová vlna donutila mrtvé námořníky nadnášet se a klanět jako v pekelném reji. Devět jich tam je, pomyslel si Moral s hrůzou. Jaká je vlastně asociační substantivum? Klupa, koster, těleso? Potom spatřil, že námořníci jsou k sobě přivázáni. Spojovali rozsupovaný a slizký provaz, obtáčel všechny kolem pasu a jako had mizel daleko za nimi. Když odražená vlna jednu dvojici rozdělila, provaz sebou trhl a se šplouchnutím se napěhal. Ostatní námořníci se kývali a klaněny jako by potvrzovali, že se neopustí. Tohle je šílené, pomyslel si Erikson. Člověk jenom doufá, že se mu o takových věcech nikdy nebude zdát. Kompas Rose plula v kruhu a Erikson upřeně hleděl na družinu mrtvých námořníků. Takhle už jsou v tom celé měsíce. Zemřeli, ale odpočinutí nenašli a nenajdou, i když poslední živý člověk spočine. Chvíli váhal nemál je vyzvednout z moře, ale věděl, že to neudělá. Kompes rousměl na naspěch a tady už nebylo co zachraňovat. Jenom by je zašili a vrátili je zpátky do moře. Proč jsou ale svázáni k sobě? Otázal se zmateně Morel, když loď končila poslední kruh, vzdalovala se a nechávala námořníky za sebou. Není v tom přece v žádný smysl. Erik jsem přemýšlel. Třeba ano, ozval se hlasem nekonečně zapadlým. Jestli pluli v záchranném šlunu a do člunu nateklo, mohli se svázat dohromady, aby se v noci nikdo nestratil. Možnost, že je někdo najde, tak byla větší. Ale nikdo je nezachránil, řekl Morel po chvilce. Ne, rád bych viděl, jak dlouho ale větu nedokončil. Přemýšlel totiž, jak dlouho trvalo devíti mužů než zemřeli. A jak působilo na ostatní, když skonal první. A co prožíval poslední námořník, když zůstal sám naživu, připoután k řetězu osmi mrtvých kamarádů, k naději i k neodvratnému konci. Snad nakonec zešílel a začal plavat pryč. Vlekl je všechny za sebou a křičel, až ztratil poslední síly i rozum, vzdal se, obrátil a připojil k ječině. Legenda. Tak zažili chvíli ze všech nejhorší. Příběh, v kterém jako když se spojí celý oceán zamořený mrtvými. Byla to chvíle hořící tankové lodi. Jako v každé eskortě, která se plavila oceánem, Vyvinul se na palubě Kompes Rose bezmezný obdiv k námořníkům tankových lodí, kteří dopravovali naftu a olej. Celou plavbu, tři, čtyři týdny, žili na sudu s prachem. Zboží, které dopravovali, životodárnou krev celé války, představovalo nejzrádnější náklad vůbec. Jediné torpédo, nejlehčí puma nebo i zbloudělá zcela z kulometu dokázali rázem proměnit celou loď v pochodeň. Kompes Rose se s touto tragédií setkala nejednou. Mnohokrát viděli tyto námořníky umírat. Kolikrát vytahovali z moře ubohé zbytky posádky. Námořníky, kteří sotva se dostali do přístavu zdraví, nikdy neváhali a přihlásili se na tankán znovu. Oni to byli, kdo dávali životy v šanc živoucí lístky na benzín, které se daly vyšmenit v garáži na rohu. Proto všichni námořníci viděli v každé kapce, která přišla na zmar nebo byla ukradena, cenu daleko vyšší, než jakou jí dávali novinové titulky nebo laciné vtipy. A zuřili. Schodou okolností právě cisternová loď s naftou poskytla námořníkům z Compass Rose tu nejošplivější podívanou z celé války. Byl to tankán, který si postupem času zamilovali. V návratném konvoji 50 lotí byl jediný. Konvoj byl cestou ohrožovaný nepřítelem a téhle tankové lodi si všichni hleděli tak, jak si hledívali lodí, které znali už z předchozích cest anebo lodí, které zalhávali kapacitu aby se mohli přičlenit ke konvoji. Tenhle tankán si vysloužil jejich přízeň zřejmě proto, že představoval pro útočící ponorky vždycky cíl číslo jedna. Tři noci za sebou šli ke dnu tři lodí, vesměs postavené v sousedství tankánu, před, za, v sousedním proudu. Čím více blížili k azylu země, tím více stupňovala snaha vydržet. Ale štěstí je opustilo poslední den na otevřeném moři, když už byly skotské pahorky těsně za obzorem. Útočníci našli cíl a zasadili lodi smrtelnou ránu. Torpedo ji zasáhlo za úplného denního světla v překrásném slunečním odpolení. Jako první přišel obvyklý strach, obvyklé vyčkávání a obvyklý rachot výbuchu pod vodou. Z lodi vyrazil kolosální pilíř dýmu a plamenů a v minutě byl dlouhý zaoblený trup od jednoho konce ke druhému v jednom plameni. Sousední lodi se rozptýlili, jako když se člověk vyhýbá jámě na ulici. Kompes Rose se přiblížila na pomoc. Jenomže na to, jak pomoci tak postižené lodi ještě nikdy nikdo nepřišel. Nafta vyrazila k obloze, a koupala loď v plamenech. Prlíštila ze všech otvorů, rozlévala se po hladině a tankán se stal jádrem obrovského požáru. V mohutné sěně ohně zela jen jedna mezera poblíž přídě a tam se začala schromažďovat posádka. Postavičky uhánějící a klopítající v šíleném spěchu k jediné možnosti, na které závisel život. Mávali a křičeli, báli se skočit. Kompes Rose se přikolebala jak nejblíž mohla, volala námořníky a dodávala jim odvahu. I na tuhle vzdálenost sálal nebezpečný a nesnesitelný žár. Křik a divoce mávající námořníci za nimi plnoucí a hůčící loď s oponou dýmu a hořící nafta. Uzavírající se pozvol na kruh dávali jasný obraz pekla. Na zvýšené přídi bylo asi dvacet námořníků. Chtěli skočit, musí skočit brzo. A skutečně jeden a pak dva najednou váhavě a nerozhodně se vrhli do vody. Na šedém pozadí lodi se objevily bílé rozstřiky a ve chvíli bylo všech 20 námořníků dole a plavali k ním. Z kompes Rose zazněly povzbuzující výkřiky. Ale pak si na kompes Rose všimli, že nafta zachvacuje hladinu, rozšiřuje se a hoří rychleji než plavou námořníci. Postřehli to dřív než plavci, ale brzo i ti pochopili. Plavali a křičeli, otáčeli se, byli a mlátili vodu šílenými tempy, ale oheň, nelítosný oheň, dostal jednoho po druhém. Nejdřív ty starší, pak přišli na řadu ti, kterým ubírali na rychlosti záchranné vesty, a naposled i ti výborní plavci. Snad se toho dne snad ani nevyplácelo být dobrým plavcem. Nikdo nemohl být dost dobrý. Jeden po druhém uvízli v tenate. Plaminy je olízly, uškvařili a vydali moři. Kompes se nemohla víc přiblížit. Nemohla nic udělat ani pro ty, kterým se málem podařilo uniknout. Černé a kalné mraky dýmu křižovaly oblohu nad hlavou a zatemňovaly slunce. Z námořníku na horní palubě jen teklo. S vlastním nákladem palivového oleje a střeliva nepohli už na pomoc ani těm nejbližším. Jejich štváře se v žáru proměnily v nelidsky ošklivé masky strachu. Naopak museli začít couvat. Zalikající žár útočil. Museli ustoupit a opustit i těch pár, kteří se už takřka probojovali, poraženi vlastním rizikem smrti. Čekali bezmocně opodál. Stáli nečině a mlčky. Jeden z hlásných, mladý námořník, sotva sedmnáctiletý, nahlas splakal. Díval se do ohně a po tvářích mu tiše stékaly slzy. Nedalo se uhodnout, jaké to byly slzy. Zda vsteku, lítosti či hořkosti na pohledu na lidi, kteří tak krutě umírají, aniž by kdo mohl pohnout prstem. se vyplula, když už nikdo nebyl vidět a jen moře a loď sama hořeli. Sloup dýmu čněl k nebi viditelný ještě na 50 mil. Když nastala noc a na dalekém obzoru stále ještě probleskovala zář a tu a tam zasvítili pablesky. Ohrovná pohřební hranice. Kapitola třetí. Zas tedy konečně dovolena. Každá dovolená vypadala jinak než ta poslední. Buď posunuta, nebo popřela všechno, co existovalo předtím. Válka nepopřávala ničemu klid. Leta plynula, stravovala lidi i hodnoty, ale rychle se zaměřila i na normální běh života. Muži stárli, Ženy je milovaly víc nebo méně, nebo se zamilovávali znova, děti se rodili, strova nestála za nic, životní pojistky nabývaly platnosti, stříč zemřel a zanechal takovou podivnou závěť. Matka se nastěhovala, Ježíš koupel na potřebuje vymalovat. Ale při té vzdálenosti i odloučení jde těžko zařídit malování, postarat se o dítě a smilováním to nebylo lepší. Mužům nezbývalo, než doufat, věřit a znovu být ujišťován či zrazován a vzít zavděk tím, čím se kdo po návratu shledal. Byli příliš daleko a spojovací vlákno bylo příliš napjaté, než aby mohli hrát stejně účinnou roli doma jako na moři. Ať rádi, neradi moře mělo přednost. Dítě námořníka první třídy Grega nebylo zrovna zázrak. Greg se obrnil proti pochybnému rodičovství a kdyby to byl roztomilý mrňovs nebo smíšek nebo aspoň pořádný zdravý řimbuch, asi by to vyšlo. Ale protože dítě bylo všechno jiné, nemohl si pomoci, aby se za neduživým a vřevtícím nemluvětem neviděl podobu vyčoulého Voltra který záhadně zmizel i s tajemstvím. Grech se těšil na tuhle dovolenou, na možnost být zase s Edith a poznat dítě. Teď však dítě znal až moc dobře. Bledé, nedostatečně vyvinuté, nepopiratelně špinavé děcko, které plnilo dům brekotem a větší část kuchyně špinavými plénami. A Edith... Teď už si vůbec nebyl jist, co oni vlastně ví. Pochybl si se ho zmocnil jednou k večeru, když se vracel domů s nákupu a minul neznámou ženu vycházející od nich z domu. Ženu sedních let ve ženského dobrovolného sboru. Napřed se na něho váhavě zadívala a potom, když odstoupil, aby mohla projít, změřila ho dost nepřívětivým pohledem. Pozoroval ji nejistě, když odcházela ulicí. Potom vstoupil do domu a vešel do kuchyně. Vypadalo to tam jako obvykle. Kolem krbu a na ramínkách schlodické prádílko a v postelce k němu ralo dítě. Ve smíšeném pachu jídla, moče a vyvážených plen Edith seděla u krbu a četla filmový magazín. Hodil čapku na stůl. Kdo to byl? Otázal se. Edith zvedla. A kdo? No ta ženská. Jo, ta. Edith strojeně pokočármi. Nějaká zidavá koza od sociálky. Jaký sociálky? No od města. Posílejí je po návštěvách. Asi nemají nic jiného lepšího na práci. Vek cítil, že by zase jednou chtěl přijít všemu na kloup. Posadil se proti ní. Jak to ale, že jsem vůbec přišla? Edith zívla a ani nezvedla oči. No, začala jsem chodit, dívat se na dítě. Nějaká dobročinnost či co? Tak co řekla? No, řekla, abych se o něj starala. Jako skrmením. Ano, a zůstávala tady s ním. No, ale ty přece s tím dětskem zůstáváš, ne? No, samozřejmě, že jo. Nezačínej to mé. Říkám ti, že je to jen taková zvědavá koza ženská. Ty její keci s předvoláním. Drzá stará svině. Sadila bych se jí, že se jí nikdo nikdy nepokouštěl udělat dítě. Předvolání. Grech stále a zamračil se. Jak to? O co se tady vlastně jedná? No dostali hlášení, řekla Edith po chvíli na Jednou v noci mrně řvalo. No a? No mysleli, že je nechávám doma samotný. A já jsem zatím spala. Opravdu, to mi na mou duši. Prostě jsem nic neslyšela, to je všechno. No a někdo to nahlásil. A proč si mi to neřekla? Otázal se. Jaký pak starostí, řekla lehkomyslně. Nemůžou ti nic udělat. Strkají jenom do všeho nos. Přece ale nechceš, aby napadlo ho jako mnohokrát předtím, čemu má vlastně věřit. Mohl jen hádat a tápat, co se děje, když je pryč. A může jen přemýšlet o pravděpodobnostech. Přistoupil k dítěti, cucalo dřevěnou lžičku, kolem pusinky jeden boláček, obličejček malý a svrklý. Nožičky vypadaly v umouněné a rozházané postilce jako bledá párátka. Škoda, že nemůže mluvit, pomyslel si. A ne poprvé, obrátil se k ženě. Edith, nenecháváš to děcko samotný, viď? Nechodíš noci ven, že? že ne. To bych rád věděl, jak si to dítě mohla neslyšet tak mě znáš, když spím. Lockhart byl také v Londýně. Provedl čtvero věcí a pak se mu zdálo, že je v konci. Šel na koncert. Navštívil redaktora, pro kterého psával před válkou a s výhradou, že jej admiralita pustí, mu prodal článek o korvetách. Zašel do páry a objednal si nový stejnokroj a na něj dubový lístek, odznak za pochvalu v rozkaze. To všechno zabralo dva dny. Ale pak si uvědomil, že se rozlíží po něčem víc. A nic není na dosah. Ne, že by se byl nudil, žádný Londýňan se přece nemůže v Londýně nudit. Ale neubránil se pocitu, že jeho život teď postrádá pravý lidský význam. Světem mu byla Compass Rose. Bez ní se cítil nesvůj. Jako by jen čekal na příhodnou chvíli až bude moci vyklouznout z té triviální napodobeniny, ži napodobeniny života a vrátit se ke tvrdé skutečnosti na lodi. Samozřejmě, že to bylo všechno špatně. Dovolenou by si měl jak se patří využít, jenže napevnitě něco chybělo. Něco, co by dávalo nezbytnému intermecu smysl. Nebylo by například vůbec nepříjemné mít někoho, komu by na konci dával s Bohem. Jenomže pár dní na to, když přišel k vlaku na nádraží Houston a pozoroval loučení na 13. nástupišti, už si tím nebyl tak jist. V atmosféře loučení bylo něco, co rušivě zasahovalo jak minulost, tak budoucnost. Polipky, slzy, hladová ústa, vypínající se naposled k sobě. Všechno to jistě musí znamenat, že čas odpočinku, zatížení, pocity brzkého odloučení, budoucím osaměním a zítřenou touhou plynul smotně. Jak takový smutek ovlivňuje náladu a výkonnost, nebylo těžké uhodnout. Byla to sice nutná součást války, ale zároveň překážka. Námořníka nemají zatěžovat pousta se zemí, když má za sebe vydat to nejlepší. Stále se navracející sen o domově, Může stát jedině v cestě. Vtírat se člověku do srdce a očí, když obojí se má dokonale podřídit jen jedinému účelu. Kdybych takhle někoho miloval, pomyslel si Lokard, když po očku pozoroval jednoho z vrchních topičů Compass Rose, jeho zármutek při loučení s manželkou vyrovnávalo nesobecké, sebe si neuvědomující zoufalství napsané na její tváři. Takhle se cítit při každém návratu na loď. Jak by to asi vypadalo s prací druhý den ráno? Ale i když to bylo pádné zdůvodnění, uvědomoval si zároveň, že v sobě tají něco pěkného, co naplňuje štěstím. A když už potom vlak vyjel k Houstonu a zamířil na sever, znovu si Lockhart nebyl jist, že může generalizovat. Někdo potřebuje lásku, něhu nebo špatný ma šťastný manželský život, aby kříž války byl lehčí, snad právě toho drží nad vodou a pomáhá mu vydržet. U jiných znamená vytežení z tvrdé každodenní řehole války odklon od života a rozptýlení. A máli být takový jedinec k nějakému užitku na vojně musí šroubovat bez přerušení a v jakémsi klášterním zasvěcení. Jak je to s ním, to nevěděl. Před válkou byl na společnost žen zvyklý. Teď se zdálo, že toho na dobu války nechal. Až se to klapalo obdivu hodně. Jen poslední dobou ho někdy napadlo, jestli by jistá konce se lidství nevynášela nějaké dividendy. Například zrovna tahle plavovlasá vavka, pomyslel si, když se uvelebil, k nepohodlné noční cestě. Co se naproti němu? Má tak zrušivě pěkné nohy, že je nemohou pokazit ani ty, ty nejohamnější šedivé punčochy. A ramena, ramena jako stvořená pro jeho ruku a oči, tak mile připravené i v těchto nehostinných podmínkách zasvítit jeho směrem, by se jistě na polštáři docela hezky rozšířili, a zjehli. Snění s otevřenýma očima se postupně přelilo do dřímotné noční verze, která zabrala celou dlouhou cestu na sever. Na Eriksona neplatilo žádné snění s otevřenýma očima a v noci se mu jen málo kdy něco zdálo. Při nástupu dolné shledal, že je notně unaven a nechtěl dělat nic než spát, odpočívat a lozit podobně až do doby, kdy bude muset zpátky na loď. Byl to program, kterému Grace dobře rozuměla a dovedla se přizpůsobit. Jen třetí člen domácnosti, její matka, nebrala věci tak, jak vyžadovali. Bylo jasné, že si jeho lenivost vykládala po svém, jako když jí útočí na Grace či přímo na ní a odnáší to celá domácnost. Stará dáma nabírala léta a s nimi i nutnou přímě hašteřivosti ze svého permanentního bunguru u krbu. Aha, bývalo to vždycky moje křeslo, postekl, postekl si v duchu Erikson. Vydávala komentáře, kritiky a ilustrovala je tak černě, že to bylo i na Ericksonovi představy o tichém životě moc. Měl by tě brát víc ven, zaznívalo jedno z témat, které vždycky dokázalo celý trojuhelník na půl hodiny dostat na kordy. Stydí se za tebe, nebo co? Eriksona vždycky dopalovalo že, se, že o něm tchýně mluví, jako by byl malý kluk, kterého z milosti nechají poslouchat, co si špitají dospělí. Mami, mě se nikam nechce, říkávala Grace. Je to docela pohodlný tady, díky za tvoji starost. Samozřejmě, že bys někam chtěla. Seš přece stále ještě mladá. Co to má za cenu, že vyhrává všechny ty medaile, když s tebou nevytáhne ani paty z domova? Erikson na jeho šprsou se osaměle skyla jedna modrobílá stuška, sklopil noviny. Máš to popletené, řekl stášenlivě. Medaily mi dali za ponorku a ne za korzování z Grace po Lord Street, stará dáma odfrkla. Není to přirozené, měl by tě taky vzít na loď, je tam přece kapitánem, ne? Mami, ozvalo se od Grace varovně. Loď se opravuje, řekl Erikson krátce. To bych se divila, že byste tam nemohli hezky povečeřet. Pro Grace by to přece byla změna. Já nechci, mami, žádnou změnu, řekla Grace. Když mám míst hovězí konzervu, řekl Erickson, radši s ním doma, než v studené jako sklep. Co máš proti hovězím konzervám? To bych ráda věděla, otázala se stará dáma vyhraněně. Jsem si jistá, že Grace dělá, co umí, aby s ním všechno pořádku otročí v kuchyni celý den. Nikdy jednu příležitost se někam podívat. Jo, když byl tvůj otec naživu, oslovila znovu Grace. Dvakrát týdnu mě někam vyvedl. Chudá chlap, pomyslel si Erikson, zvedají opět noviny. Toho asi tak rychle zprovodilo ze světa. Jako obvykle udělal chybu, že se do rozhodu zapletl. Nikdy to nikam nevedlo a babka se dokázala kroutit, obracet a začíná z jiného konce jako kolovrátek. Jenomže později, když zůstali s Grey sami, zeptal se jí, protože mu to mezi začalo vrtat hlavou. Chtěla by vážně raději na večer někam vyraz vypravit, než zůstat doma? Spokojeně se usmála. Víš co, chci dělat to, co chceš ty. A já vím, že jsi unavený, když přijdeš domů. někde někdy něžně paži, jak to dělával málo kdy. Nevím, co bych si bez tebe počal, Grace. Tvá matka mě ale dovede někdy dohřát tím větším stěžováním na všechno, co dělám nebo neděláme. Stárné, Georgie. Všichni stárneme, řekl podrážně. Já taky. A pořádně. To ale neznamená, že musím stále do něčeho rýt, jen aby bylo znát, že jsem ještě naživu. No ale ty jsi jiný. No ty taky. Znovu se usmála. Říkají, že dcery jsou nakonec vždycky jako matky. Pak mi ode dneška za 20 let pomoc sám pámbu. Poslíš, Čorči, co chceš dělat dnes odpoledne? Spát, zachytil její pohled a rozezmá se. Asi by se chtěla nastrojit a zajít někam na návštěvu, viď? Ne, řekla vážně, musíš se vyspát, zaslouží si to. Po návštěvách budeme chodit, až to všechno skončí. Telou a what's seděli vedle sebe v hospodě na Lime Street, popíjeli pivo a pozorovali, jak vedle hrají šipky. Na stole před nimi ležely štítky k sobě dvě brigadírky. Pěkně střižené stejnokroje se zlatými knoflíky a odznaky, v kterých se odráželo světlo, působili tu slavnostně a naznačovali až příliš jiný svět než zdejší okolí. V nevábné a nepohodlné hospodě byl nával. Nedaleký výbuch pumy při jednom náletu vyrazil všechna okna. Okna byla zabedněná, muselo se svítit i v pravé poledne a vzduch by se dal krájet. Při každém otevření dveří zavanul kolem kotníku prudký průvan a opilec u baru pokaždé zařval. Pozor na světlal, nebo vyletíme všichni do povětří. Tohle se dalo o něj slyšet večer co večer celý rok. Najednou se tím dostal do hádanice nebo do pračky, ale častěji se na něho návštěvníci zašklebili a byli sticha. Dveře se zavíraly samočině a před nimi vysel těžký zatemňovací závěs, jenž celou náhražkovou atmosféru hodně doplňoval. Telou s vodcem tu trávili všechny večery. Hospoda vyhovovala jako každá jiná ve čtvrti a imka, kde bydleli, nebyla daleko. I když o tom nemluvili, Vzpomínky na minulost, na pohodlí a veselí v dokrout, je rozteskňovaly. Dostat se na břeh mělo tehdy jiný smysl a účel. Teď zbyla jen tahle díra, pelech v glorifikované noslehárně a šálek čaje s masovým koláčem v kafitérii, tamhle na rohu. Byla to roztržka z minulostí, na kterou si ještě nezvykli. Vodcovi se rozbilo ještě něco i když se o tom od prvních týdnů slovem nezmínil, že Gladys Belová odešla ze světa, když už se všechno začínalo tak slibně rýsovat. Nemohl předstírat ani sobě, že Puma na číslo 29 v Dock Road zničila vážný vztah. Mohlo se však zrodit docela pěkné manželství, takové tiché, jaké si přál truchlil nad její smrti zrovna tak, jako telou truchlíval, když potopili ripples jeho starou loď. Smrt zničila příslip a ztracená hřivna zanechala prázdné místo tam, kde nemělo být prázdné. Dveře hospody se rozlétly, průvan zavířil v dřevěných pilinách na podlaze a opilec u baru zase zaulákal. Pozor na světlo, nebo vylodíme všichni do povětří. Pytomec jeden utrousil telou mrzutě. No a to vykradený, dodal vodc. Znovu se odmlčeli. Pili. Beze slova pozorovali chlapíka v plátěné čepici, jak s lehkostí, která vyvolávala u spoluhráčů oceňující bručení, vrhá šipky kankoli se mu zlíbí. Ten už to asi někdy hrál, řekl vod po chvilce. Potom vstal, vzal prázdné sklenice, a došel pro další piva. Feraby si hrál s dítětem v zahradě, ale dítě se změnilo a feraby také. Děvčátko by bylo nyní 18 měsíců a začínalo žvatlat. Začínalo také prosazovat svou výraznou vůli a ta očividně směřovala proti ferabi. Stačilo, že se dítě dítěte dotkl, a napětí a nervozita, kterých se už nedovedl zbavit, si k dětsku našli cestu. Kdykoliv malá zatoužila pomazlit se či potěšit, utíkala vždycky za matkou nikdy ne za ním. A když ji vzal do náručí, hned se mu vykroutila a odběla do patřičné vzdálenosti. Často ho pozorovala a v živé tváříce se objevoval strach. I když tím Feraby trpěl, nedokázal na to nemyslet, jak jen mohla vycítit jeho strašnou nejistotu. Co může rozřesená ruka prozradit dítěti? Jak to, že jakmile si byli blízko, dovedl ten mozeček vycítit tetelící se neklid a chaos jeho myšlenek? Připouštěl chaos, i když nedokázal myšlení ovládat. Věděl až příliš dobře, z čeho pří, přitíživý přelud pramení. Všechno mu připomínalo násilnou smrt. Stále viděl v hladkých a měkkých údech dítěte jiná těla, ani měkká, ani hladká, rozdrcená těla, popálená těla, těla, která se rozpadala, i co to byla vyzvěžena z vody. Pod hnědými kučerami viděl vybílenou lebku. Pod oblými ramínky viděl vodnatého utopence. Viděl smrt ve svém dítěti a ještě horší představy měl u Mavis. Několik dnů nebyl schopen milovat se s ní. Posedlý nesmyslným strachem z něčeho, co viděl v tak naléhavých podrobnostech. Ze strachu, že by mohl nějak nestvůrně zranit její tělo. Že by je najednou spatřil schnilé, roztržené a že by se už nikdy nespojilo. Listeček, řekl děvčátko a zvedlo prstík ke stromu. Listeček? Ano, je to listeček, řekl Feraby. Zahrada byla tichá. Feraby natáhl ruku a jemně stiskl holčičce nožku. Ne, vytáhla se skoro současně a potom stále. Pozorují ho vážná, vzdálená a na pozoru. Já ti nic neudělám, Broušku, řekl. Zaháváhala a učinila krok. Ale krok dozadu. A dříve, než si mohl pomoci, představovala už úplně jiný obraz a byla pro něj ztracená. Nahá nožka se změnila v rozeklanou kost, vyčnívající spod, pod, pod přikrývky. Prst, který zdvihla k byl prstem muže, který se snaží vyzvracet naftu. Feraby se otočil, lehl si, a nezadržitelně se chvěl proti zemi.